Posloucháte Tip Rádio, od mikrofonu vás zdraví Míše Jadrná a já v tuto chvíli nejsem v našem studiu sama. Je tu se mnou ředitel festivalu Fotosféra, Jan Hodač. Já vás tu vítám, dobrý den. Zdravím. Pojďme si povídat o fotosféře. Co to vlastně je? No tak perfektní. O fotosféře mluvím moc rád, protože to je takový moje dítě, typ festivalu fotografického, který jsem vymyslel a organizuju s naším týmem v Holešovicích. A za chvíli vlastně startujeme. 1. září bude velká vernisáž, tisíce fotografií z Holešovic a tenhle ten festival bude po celý září v Holešovicích. No. Vy jste říkal, že je to vaše dítě, ale není to úplné miminko, protože už má za sebou jeden loňský ročník. No, má za sebou první krůček. První krůček, tak pojďme, co nás čeká letos, čím to bude jiné? Ta hlavní změna se týká toho, že jsme ten festival rozprostřeli do celého měsíce, do celého září a udělali jsme taky podtitul Fotosféra září, což je jako jednak takový symbolický a jednak to ukazuje tu dobu, po kterou ten festival v Holešovicích je. Je to od 1. do 26. 1. je začátek výstava v Classic 7 v takovém krásném komplexu a takový business park je to udělaný a konec je v Sasazu. To bude takový jako velkolepý večírek pro fotografii a projekce a podobně. My jsme se potkali na loňské akci, která byla právě v La Fabrice v Holešovicích a tam ten festival byl zdrclý vlastně do jednoho jediného dne a byl to takový šrumec, který prostě byl dost náročný, takže teď jsme vlastně vyhověli fotografům a návštěvníkům, kteří si chtěli jako užít jako všechny typy workshopů, projektů a podobně a mít čas a klid se na to koncentrovat, takže jsme vlastně nechali jakoby obsah, ale roztáhli jsme ho do několika jako dnů. No. Zajímají mě Holešovice. Proč Holešovice? Proč ne Vinohrady? Ty Holešovice jsme si prostě zamilovali a možná je to i tím, že já jsem z Mostu a vlastně fotil jsem tam různé dokumenty, které se týkaly jako různých změn v té krajině a industriálního prostředí a něco podobného jsem vlastně objevil v těch Holešovicích. Jo, zjistil jsem, že ty Holešovice jsou dynamický, že se mění. Starou Prahu krásnou každý zná, tam se jako skoro nic nehne, ale ty Holešovice to je neuvěřitelný. Já tam udělám fotku a za 14 dní je to úplně jiný a staví se nový komplex a vlastně ty Holešovice jdou hrozně nahoru, takže jsem si říkal fajn, tak když ten festival uděláme tam a budou tam jezdit významní fotografové a vůbec jako nadšenci pro fotku a začnou to dokumentovat, tak to pomůže i tyhle části Prahy se zviditelnit a ukázat, co vlastně úžasného se tam jako rodí. No. Pojďme si nejprve povídat o tom zahájení. 1. září, nejenom, že začíná školní rok, ale začíná i festival Fotosféra. Co se toho 1. září bude dít? No, tak my chceme pozvat především všechny holešovické místní, aby nějakým způsobem viděli, co se chystá během toho měsíce a aby jsme s nimi jako víc navázali vztah v dobrém. A zahajujeme to tematickou výstavou, která se jmenuje Holešovice Now. Vlastně interaktivní výstava, která paralelně běží jakoby na Instagramu a stačí, když každý, kdo udělá fotku z Holešovic nebo má v mobilu fotku už nahranou z Holešovic a označí tím hashtagem Holešovice Now, tak nám to skočí do galerie a my ty snímky potom jako vytiskneme. Je to vlastně možná vůbec poprvé výstava, která se dělá z instagramových fotografií a ne z instagramových, to bude asi jenom jako třeba část toho, ale rozhodně celkem tam bude asi přes tisíc fotek jako z Holešovic, které vznikly během roku. Takže to má být jako do budoucna je taková vizuální kronika Holešovic. To říká Jan Hodač, ředitel festivalu Fotosféra. My jdeme za muzikou a za chviličku pokračujeme. Na Tip Rádiu nám dohrává další muzika a my se vracíme k rozhovoru s Janem Hodačem, ředitelem festivalu Fotosféra. Pojďme si, pane řediteli, říci, komu je ten festival určen? Jenom fotografům nebo široké veřejnosti? Na to se nás dost lidí a partnerů ptá, jaká je naše vlastně cílovka. Já bych řekl, že ta cílovka je dost široká, i celý ten festival, ten záběr je jako dost pestrý, proto je to logo, máme takový jako pestrobarevný, takovou duhu kulatou a řekl bych, že vlastně si tam najde každý to své. Jak jsou ty jednotlivé lokace rozdělené tematicky, tak se to pohybuje opravdu od úplně takový ty populární pro každého návštěvníka, třeba ty expozice v Holešovicích, až po odborný workshop zaměřený na fotce architektury nebo light paintingu a podobně. Závěrečný večer je určený jak pro profíky, tak pro opravdu lidi, kteří se chtějí jenom podívat na pěknou fotografii a to takovým jako netradičním způsobem. Není to tištěná klasická výstava, ale stejně jako loni promítáme ty fotografie s hudbou na velký plátno, takže po temnělém Sasazu budou prostě se projednat obrázky, člověk se tam sedne jak v kině, to znamená i úplný like, nebo člověk, který má rád fotografii, tak se tam může podívat. Takže to spektrum je prostě široký a každý by si tam měl jako najít. No. Určitě nebudou chybět známá fotografická jména.
Tak těch jmen bylo letos opět hodně. Už tradičně naší hlavní osobnosti je Antonín Kratochvíl, člověk, který je nejen skvělý a světově proslulý fotograf, ale úžasný opravdu člověk, a který nám fandí. A letos promítneme jeho kolekci fotografií Moskevské noci, která byla asi v roce 2010 uvedena v pražské galerii Mánes. A dokonce promítne nějaký snímky z té série, které na té výstavě nebyly, a poví k tomu nějaký příběhy, takže tohle rozhodně bude jako zajímavá záležitost. Potom jednáme o naprosto skvělém cyklu izraelského fotografa Rafaela Hermana. Ten by se měl představit pod záštitou přímo izraelské ambasády. My máme takovou spolupráci, každý rok chceme prostě představit jednoho izraelského fotografa. Ta izraelská fotka je nesmírně zajímavá a málo se o ní ví. Loni jsme měli například fotografa Felixe Lupu. A těch mezinárodních jmen tam bude víc. Bude tam americký fotograf Robert Carretier, který nějakým způsobem se pohybuje, tak bych řekl, celoevropský nyní, a Berlín, Londýn, Praha, takže jsme se domluvili s ním. Antonio Costa, další fotograf dokumentární, který fotí černobílý portréty osobností, který je původem z Mozambiku, z Afriky. Takový jako výjimečný člověk, jeden z mála černožských reportérů, který se tady pohybuje v Praze na akcích a je známý. Takže tohle jsou jako zajímavý zahraniční jména. Dokonce Antonín Kratochvíl pozval svého žáka, který jede v jeho stylu a je neskutečně šikovný a prosazuje se ve světě. Sami Siva, to je zase indický fotograf, nebo původem z Indie, nyní žije v Torontu. Takže já se snažím, aby ten festival postupně byl i mezinárodní, aby se jako lidi mohli seznámit s tím, jak se fotí někde jinde, a aby se potkali český fotografové a zahraniční. No. Focení a fotografie, to není jenom o fotografech, o technice, ale také o modelkách. A o nich si budeme povídat zase za chviličku, tak zůstaňte s Tipradiem. Stále posloucháte Tip Radio, Míšu Jadrnou a rozhovor s ředitelem festivalu z Fotosféra, Janem Hodačem. Honzo, já už jsem tu říkala, že focení není jenom o fotografech, o materiálu, ale také o modelkách. A já vím, že v rámci vašeho festivalu proběhne jedna zajímavá soutěž. Jaká? My ten festival spojujeme v rámci toho závěrečného večera s modelingovou akcí, s glamourovou akcí Czech Beauty, protože tenhle ten trend v poslední době na vzestupu. Každý druhý fotograf fotí glamour a my tomu jdeme jakoby naproti. A má to být takový jako zpestření toho festivalového večera. Během toho dne budou ty projekce a večer by měla být právě představení těch semifinalistek. Takže pro milovníky glamouru, a dokonce máme spolupráci s Playboyem, takže kdo má rád tady ten Playboy a glamour styl, tak bude tam postavená profesionální stage, budou tam naše modelky, takže určitě na festivalu s foťákem na krku. No. A to znamená, že to budou takové ty vysoké modelky 90, 60, 90 nebo úplně jiné? Ne. My se snažíme, aby to nebyla klasická soutěž Miss, a právě chceme dát šanci kráskám, který nemají tu výšku a nezaměřují se na fashion. Vloženě ten glamour styl je o tom, že malá modelka, která má pěknou postavu, může udělat krásný fotografie, takže je to spíš takový ten nude art nebo glamour styl. Netýká se to přímo, není to fashion. Pojďme si povídat ještě o tom závěrečném večeru. Vy jste říkal, že bude 26. září. Co tam všechno bude během toho dne, během toho večera a hlavně kde to bude? Bude to v Sasazu v Holešovicích, to asi mnozí znají jako místo, kde se dělají jako velký večírky a velký akce. Ta spolupráce se Sasazu si myslím, že bude letos jako hodně dobrá, na to se těšíme. Dá se tam promítat už přes den, protože to celý zatemněný, je tam výborná technika a těšíme se, že tam je dobře vyzní tohleto semifinále Czech Beauty, takže že vlastně a bude to na jednom místě. Ty lidi prostě přijdou a budou moc celý den nebo půl den strávit a bude tam spoustu překvapení, workshopů, různých praktických dílen a jednotlivých je besed těch autorů, takže těch autorů letos hlavních asi 12 a z těch českých autorů můžu zmenovat třeba Jan Hronský, Vladimír Brunton a budou tam projekce i těch zahraničí, které jsem zmiňoval. Jaké budou workshopy? Workshopy
jsou zaměřený zase na Holešovice. Hodně budou to streetový workshopy. Jeden streetový workshop 12. září povede přímo Antonín Kratochvíl a spolu s dalšíma kolegama z festivalu. A potom 25., což je den před tím hlavním večerem, uděláme takový opravdu hodně netradiční workshop, který se jmenuje Holešovické střechy. A pokusíme se navštívit místa, které jsou normálně nedostupné, střechy výškových budov, kterých je tam dost, a aby si lidi mohli nafotit Holešovice z ptačí perspektivy, takže jaký nadhled nad ty Holešovice. A ještě jsem vynechal jeden workshop a ten bude 5. září, ten je ve spolupráci s Polar Graph Gallery, která se zaměřuje na polaroidy, což je taková nová móda, taková vlna, že lidi fotí polaroidem nebo lomografie a podobně. A máme vymyšlený to, že budeme taková výprava Holešovicema, lidi si budou moc zapůjčit ten polaroid a během toho dne udělat ty polaroidové snímky. A na konci dne bude vyhodnocení a kdo bude mít nejlepší snímky, tak ten polaroid jako vyhraje. Takže to je to takováhle jako interaktivní záležitost. No. Zkrátka to je festival Fotosféra, který se uskuteční od 1. do 26. září v Praze v Holešovicích. Já jsem si tu povídala s ředitelem Janem Horačem a já vás, Honzo, ještě na závěr poprosím o webové stránky, kde jsou všechny důležité informace. Tak perfektní, protože tohle je asi důležité, aby se tam každý v tom mohl zorientovat. Je to www.festival-fotosfera.cz. Takže jak na stránkách, tak na Facebooku děláme vlastně aktualizace toho, co připravujeme, různé novinky, takže klidně sledujte a přijďte se podívat. Já připomínám, že mediálním partnerem je Tip Radio. Mějte se krásně a budeme se těšit zase někdy naslyšenou. Mějte se, naschledanou.